Já vám přeju krásný, krásný den u dnešního živého vysílání tady v projektu Detoxikuj život. A o dnešní téma jste si napsali vy a téma zní strach. Aneb, jak s ním naložit, aby vám byl ku prospěchu a neničil váš život? Než začnu s tímto vysíláním, tak bych vám ráda řekla tři informace, které možná pro vás můžou být přínosné, a hned potom bychom se pustili do tématu, které považuji za poměrně důležité, pokud máte pocit, že se neustále něčeho bojíte. A tento pocit, podle toho, jak jste reagovali v uzavřené skupině, má spousta z vás. První informace, velmi rychlá, je, že je k mání dotisk mojí knížky, mojí prvotiny Detoxikuj život. Pokud knížku ještě nemáte, pokud přemýšlíte o tom, jestli si ji pořídit, protože sledujete moje videa a říkáte si, že tam může být to samé, tak se podívejte na odkaz, který najdete u tohoto vysílání v textu a přečtěte si některé zpětné vazby některých, kteří už knížku četli, a rozhodněte se, zdali knížku chcete, protože já už další dotisk knihy dělat nebudu. Druhá věc, ptáte se na pokračování knížky Detoxikuj život, které byť nebude úplně navazovat, tak je na stejné téma, akorát půjdeme mnohem víc do hloubky. Ta knížka vyjde na jaře, jak jsem už avizovala. A třetí věc, která vás zajímá, jsou živé akce, které teď se blíží nebo jsou na plánu. Tak konkrétních akcí je několik a všechny najdete na mém webu v sekci aktuality do konce týdne. Takže pokud vás zajímají živé akce, autogramiády, křty knih, přednášky, workshopy, naše společná povídání s Járou Duškem a tak dále, podívejte se vždycky do aktualit na mém webu, kde všechny tyto věci budou pokupě a pohromadě, ať nemusím tím mluvením o tom zdržovat naše živá vysílání, kam, jak věřím, si chodíte úplně pro jinou informaci. To dnešní téma je strach. O tomto tématu by šlo mluvit 3 dny, ale mě jde dneska spíš o to, jestli se budete chtít zúčastnit mojí výzvy, které já už roky říkám pračka a která opravdu funguje, pokud se rozhodnete ji následovat. Ale začnu malinko obšírněji. Strach jako takový nás může opravdu paralyzovat a ničit. Víte, těch strachů, já jsem tuto otázku, z čeho máte strach, pokládala i v uzavřené skupině, jsou stovky, jsou tisíce. Někdo má opravdu strach z jednotlivých konkrétních věcí, například, že neuspěje u zkoušek na vysoké škole, nebo že mu nevyjde vztah, nebo že přijde o partnera, nebo že mu někdo zemře, nebo že někdo onemocní. A někdo má strach, který konkrétní úplně není, ale zžírá ho úplně stejně. Například ze situace, která je ve světě. Z toho, jestli to zvládnete finančně, z toho, jestli u nás nebude válka, jestli tady bude mír, z toho, jak a v čem budou vyrůstat naše děti. Z toho, aby se nestalo něco vašim dětem. Těch strachů je zkrátka opravdu přehršel. A dokud budete paralyzováni v těch jednotlivých obavách, dokud budete neustále přemýšlet o tom, co všechno se může stát, tak jediný, co se může stát, je, že se to pro vás v té vaší konkrétní realitě opravdu může odehrát nebo zrealizovat. Protože síla naší myšlenky je obrovská. A dokud si toto neuvědomíme, tak si můžeme, jak já říkám, dovolit ten luxus mít strach. Myslím tím samozřejmě strach, kterým se zaobíráme každý den. Nemyslím tím, že se něčeho bojíme a druhý den už se na to ani nevzpomeneme. To je normální, to je normální. Já teď mluvím o těch strasích, které vás opravdu svírají a vy vnímáte, že díky nim je ten váš život mnohem méně prospěšný. Že díky nim zkrátka se necítíte fajn, že díky nim vám přijde, že nemůžete najít svoje štěstí, že díky takovému strachu, který vás úplně svírá, někdy nemůžete ani nic dělat. Jo? Někomu se špatně dýchá, někomu začne bušit srdce. Zkrátka ty psychosomatické dopady jsou obrovský. A víte,
nebudeme teď rozebírat ty jednotlivé obavy, jak jsem o tom mluvila, ale pojďme si rovnou říct jádro toho problému. Pokud vy budete neustále se zaobírat tím, čeho se bojíte, pokud budete neustále tento proud energie přiživovat negativními emocemi, pokud budete neustále tahat další a další neprospěšné myšlenky, které jsou ve vaší hlavě a které vám tam duní, a vy je budete tahat ven a budete se na ně dívat pod drobnohledem nebo pod lupou, tak se vám nikdy nemůže ulevit, protože jakoukoliv z těchto myšlenek, pokud vezmete a týká se toho vašeho konkrétního strachu a začnete jí pozorovat, tak jí dáte důležitost. Jakmile jí dáte důležitost, tak jí dáte pozornost, to znamená koncentraci. Jakmile jí dáte koncentraci, tak se ta energie kolem té myšlenky nafukuje. Představte si balónek, který se začne nafukovat a ten problém se začne zvětšovat. A ten strach se začne rozpínat ve vaší hlavě a vlastně utlumí všechny ty ostatní vjemy, které v té hlavě máte. A pokud zůstanete v tomto neprospěšném bodě, tak se nemůžete pohnout z místa. Nepohnete se nikam. Takže pojďme rovnou se podívat na řešení, které mě se osvědčilo. Já tomu říkám pračka. Je to jakoby, když byste chtěli vyprat to, co tam máte špatného a vyměnit to za něco čistého v tom vašem myšlení. A tato výzva je pro vás, kteří to myslí opravdu vážně, mají toho dost a nechtějí si ve svém životě vědomě přidělávat další a další strachy a problémy. Nechtějí zkrátka ty obavy rozmnožovat. A děje se to tak, že si vezmete papír a tušku a první 3 dny si budete zapisovat, a to poctivě, vaše myšlenky skrze celý den, které vás trápí. To znamená, pokud je to třeba jedna myšlenka, například bojím se, že vážně onemocním, nemusí mít někdy ani reálný základ, jo? Někdy stačí, aby onemocněl někdo ve vašem sousedství nebo ve vaší rodině a vy máte okamžitě pocit, že musíte onemocnit taky, tak jakákoliv myšlenka, která vás trápí a z které máte obavy, tak si ji zapište. A dělejte to 3 dny. To znamená, pokud vás ta myšlenka napadne 100krát za den, budete ji tam mít 100krát poznamenanou. 3 dny si poznamenávejte vše, co vás v té hlavě napadlo a co vás trápí. Nic víc tím nedělejte, pouze pozorujte ten proces, zapište a ten den prožívejte běžně tak, jak jste zvyklí. Za ty 3 dny se podívejte na to, co jste tam zapsali. Podívejte se, kolikrát jste mysleli na to, z čeho máte obavy. Ten sešit nebo ten papír nějakým způsobem zlikvidujte. To znamená, buď ho zahrabte do země, nebo ho spalte, anebo ho klidně vyhoďte do kontejneru. Nejde tady o žádnou rituální činnost, jde jenom o to, že se s tím opravdu nejenom imaginárně rozloučíte. A potom následující dny se budete snažit každou tuto myšlenku, která je spojená s vaším strachem, nahradit jednou prospěšnou inspirující činností. To znamená, kdykoliv v následujících 21 dnech, pište si to na papír, přijde jakákoliv myšlenka spojená s vaším strachem, spojená s vaší obavou, která vás bude nějakým způsobem nutit se cítit úzkostně, která vás bude stresovat, která vás bude trápit, která vás bude tížit, tak vy na ní budete reagovat tím, že dáte místo toho svému podvědomí inspirující podnět. Dobré by bylo, kdybyste si na začátku během těch 3 dní, kdy budete pouze si zapisovat ty svoje strachy, dali dohromady seznam zhruba 30 inspirujících věcí. Může to být například písnička, která vám vždycky zvedne náladu, z YouTube, jakákoliv motivační videa, kterým věříte a která vás opravdu baví. Jo? Ne něco, co vám někdo doporučí, to, co vás baví. Může to být krátké povídání, může to být inspirativní článek nebo nějaká knížka, kde si přečtete jednu stránku nebo jednu kapitolu. Zkrátka nějaká činnost, klidně od 1 do 5 minut,
která je pro vás inspirující, která do vašeho podvědomí nemůže zasadit nic negativního, to je důležité. Čím víc takových činností si nastřádáte, jde o mentální činnosti, prosím vás, nemám teď na mysli, že půjdete třeba okopávat záhonek, i když vás to baví, teď jde opravdu o to, aby vy jste dokázali mentálně do vašeho podvědomí zasadit něco inspirujícího. To znamená, vystříhněte si články, které jste si nestihli přečíst od inspirativních lidí, najděte si odkazy na YouTube videa, vezměte si knihu, která vás zajímá a která má tento potenciál a vždycky si přečtete kapitolu nebo dvě stránky nebo nějaký poslech nějakého podcastu. Je to úplně jedno, ale dejte si dohromady seznam těchto mentálně inspirujících činností. A v následujících 21 dnech pokaždý, když vás zaplaví strach, pokaždý, když budete cítit obavu, a je úplně jedno teď, jestli z nemoci, z války, ze smrti, z nedostatku financí, z čehokoliv, ten strach každý z nás prožívá z něčeho úplně jiného a je to v pořádku. Ale jakmile ten strach se ohlásí, jakmile tam bude, tak vy, aniž byste se na sebe zlobili, aniž byste se tím strachem zaobírali, aniž byste mu dali jakoukoliv jednu myšlenku navíc, která ho začne nafukovat a která mu začne dělat prostor ve vašem podvědomí, dosadíte tu inspirující činnost a zkrátka ji budete provozovat. Hned. To znamená, mějte něco připravené v mobilu, ať to můžete dělat venku, mějte něco připravené v autě, dejte si tam třeba tu knihu, když stojíte na parkovišti, něco v práci. Rozumíte, potřebujete opravdu dát dohromady seznam těch vašich inspirujících věmů. A pokud to budete dělat 21 dní, pokud od toho nesklouznete, prosím vás, když sklouznete tak, že budete minutu se zaobírat strachem a pak teprve vám to dojde a hned přepnete na tu inspirující činnost, tak je to v pořádku. Myslím tím, pokud to nenecháte zase rozjet, že byste hodinu rozjímali nad tím, že jednou dostanete nějakou nemoc, nebo že jednou vám odejde rodič, nebo že jednou přijdete o práci a nebudete mít na nájem a tak dále a tak dále. Pokud opravdu vydržíte, ať je váš strach pro kohokoliv jakkoliv směšný, pokud vydržíte 21 dní, místo něj dosazovat, zdůrazňuji, mentální, inspirativní činnosti, tak ve vašem podvědomí začnou tyto vzruchy, které jsou prospěšné a do vašeho života přinášejí prospěšnou energii, narůstat. Začnou si zkrátka podmaňovat vaše podvědomí, začnou se rozpínat ve vaší hlavě. A na ty myšlenky o tom strachu tam nezbyde tolik místa. Tato technika, která de facto vypere vaše podvědomí, funguje. Funguje, pokud se na ní připravíte a pokud dodržíte ten postup, o kterém tady mluvím. Víte, hodně lidí vždycky říká, že to nejde, že začnou si něco číst a zas mají ten strach v hlavě. Já sama vím, jaký to je a nesnažím se vám předávat něco, co jsem nevyzkoušela. A nesnažím se vám předávat ani něco, co jsem nevyzkoušela na spoustě lidí kolem sebe. A garantuju vám, že pokud vy to vydržíte a rozhodnete se, že tomu dáte šanci, a i kdyby to ty první dny bylo 50krát denně, tak to vydržte a dělejte to pořád dokola. Protože stejně tak, jako jste doteď dělali pořád dokola to, že jste se zaobírali vlastním strachem, který pořád dokola vám říkal to samý, tu samou hlášku, on mě opustí, ona mě opustí, já navždy zůstane sama, nikdy neotěhotním, nikdy nenajdu dobrou práci, nikdy nezhubnu, nikdy se mi to nepovede, nikdy neudělám řidičák. Doteď jste dělali tady to, doteď jste živili tuto energii a vaše podvědomí je nasáklý touto energií. A pokud to chcete změnit, pokud chcete, aby ve vašem podvědomí znělo něco jako tohle dokážu, tohle se mi povede. Tohle se mi povede, i když ne na první pokus. V tomhle budu dobrá, v tomhle budu dobrý. Pokud chcete, aby vám v tom mozku primárně běžely tyto myšlenky, tak proto musíte něco udělat. Použít pračku. To znamená 3 dny plus 21 dní. A napište mi teď hned, prosím, do komentáře, ještě než to začnete zkoušet. Z čeho máte strach? Jak dlouho ho v sobě živíte?
jak moc se jim zabýváte. Kolikrát denně si typujete, že ho máte v hlavě. A po těch 3 dnech klidně, pokud se nestydíte a pokud chceme tady vytvořit energii, která nás ponese všechny dohromady někam dál, napište, jak moc jste se třeba mýlili, že jste mysleli, že se tím zaobíráte 3x denně a je to 20x denně. A někdo napíše 30x a může to být 100x. I tak opravdu náš strach umí opanovat naší mysl. A napište si to sem, protože tady pod tím videem je ta platforma, kde o tom můžete diskutovat, kam se můžete vrátit a těch 21 dní tady vzájemně sdílet, jak vám to jde. Protože kolektivní energie, která je tady v projektu Detoxikuj život, má neskutečnou moc a má ji díky vám. Protože kdyby vy jste tady nebyli a seděla bych tu jenom já, tak by to bylo k ničemu. Ani kdybychom nedocílili té hromadné energie, toho nosného proudu, který může v našem podvědomí dělat zázraky. Já jsem moc ráda, že tady s váma můžu být. Doufám, že spojení je fajn, protože nejsme doma. Ale nemohla jsem si odpustit toto vysílání a potřebovala jsem vám tu message předat, protože si myslím, že je opravdu důležitá. Takže ať bojujete s jakýmkoliv typem strachu, vyzkoušejte to, protože pokud vidíte, že s ním pořád bojujete a že vám to pořád nefunguje a že vám to pořád strpčuje život, tak proč tomu nedat pár dní šanci, která to může změnit? No, odpověď na tuto otázku nechám už na vás. A já se na vás budu těšit u dalšího živého vysílání, které bude už příští týden. A bude zase na téma, o které jste si napsali. Dneska do uzavřené skupiny napíšu, jaké téma to je. A pokud jste v uzavřené skupině Detoxikuj život, tak tam můžete zase se k tomu vyjádřit, abych já mohla v dalším živém vysílání reagovat eventuálně na to, co vás trápí. Tak jo, mějte krásný zbytek dne a budu se na vás těšit. Mějte se fajn.